Dobrý den, přátelé. Já tu opět vítám Bohdanu Kabátovou a tentokrát na téma tělo a jeho poselství. Dobrý den, Bohdano. Hezky dobrý den. My jsme se tu před vysíláním bavili o tom, jaký ohlas měl náš díl společný o stříbrných vlasech. Můžete něco pozdílet, to by mě fakt zajímalo. Jo, já jsem měla spoustu reakcí a krásných. Že to oslovilo to hodně, hodně žen, bylo to zajímavé. Ale přišlo mi i pár takových zpráv, které byly pro mě vlastně jako takové hladivé, takové jako medivé, bych řekla, kdy mi žena napsala, že mě sledovala už dřív před mnoha lety a pak jsem zmizela nějak ze scény, což je pravda, protože jsem se zanořila do své temné noci duše a vlastně jsem z toho veřejného prostoru chvilku zmizla a vynořila jsem se šedivějícími vlasy a že vlastně jako ta žena se se mnou podělala o to, že mě tehdy odsoudila, že jsem si uškodila a že teď jako jsem vlastně jako ošklivá, když jsem šedivá a ve finále vlastně ale děkovala, protože říkala, no já jsem si pak rok s tím pracovala od toho času a teď, když vidím vás a vaši práci a děkuju za to video, protože i já vlastně hledám sama sebe, i já sbírám odvahu k tomu, jo, přiznat svoji barvu a být sama sebou. A bylo to jako nádherné, no, nádherné. Takže jsem měla moc hezké reakce, tak ještě jednou děkuji, že jsme to video natočili. Tak to mě teda nesmírně mě to těší, protože každý člověk, který trošku víc jako pochopí tu symboliku, ať je to čehokoliv, vlasů, vzhledu, chování, tak si myslím, že to má nějaký přínos. A mám radost, že moje jako období, kdy jsem jako neměla do čeho píchnout v podstatě a vyplnila jsem ho natáčením videí, takže mělo nějaký teda smysl, nebo má teda, doufám, že do budoucna mít bude. Určitě má. Tak mám radost. Tak Bohdano, my se dneska budeme podívat teda na tělo. Vás, jak jsem tak sledovala na internetu a vaše fotky, tak vy vypadáte pořád stejně, jako kdybyste celý život jako nic s tělem neřešila, jakože v cajku prostě. Tak jak jste to měla vy? Jo, tak asi mám to štěstí, že mám dar, že prostě štíhla jsem a někde se mě ta štíhlost drží i po 40, což je příjemné a milé. A spíš jsem mývala podváhu, protože jsem, a aniž bych to nějak, já jsem mohla sníst klidně 5 knedlíků a jíst sladké a cokoliv a ta váha se neměnila a dokonce ani s dětmi, že já jsem i po porodu vlastně se vracela vždycky velmi krátce po porodu na svoji několikaletou váhu 54 kil. A až vlastně, když jsem odešla z firemního prostředí a začala jsem se právě jako potkávat víc sama se sebou a se svojí duší a s tou svojí cestou, tak mi vylezly asi 2 kila nahoru. A tam se to zase zastavilo. Já jsem říkala, aha, takže to tělo bylo vlastně někde ve stresu, protože nedokázalo přibrat, ať jsem jedla cokoliv. A bylo vidět, že jsem taková jako spíš až moc, ne vychrtla, ale jako pak ty 2 kilka navíc byly už takové jako hezké ženské tvary. A bylo to příjemné. Takže pravda, co se váhy týče, tak jsem nikdy nic moc neřešila, ale já jsem třeba u sebe, když mluvíme o tělu, řešila prsa, protože mám prsa malinkatá a krásná, ale měla jsem vlastně takové období, kdy jsem je nepřijímala, kdy to nebylo, nebyla jsem s tím OK, protože jsem měla v hlavě ten obraz toho ideálního krásného ženského těla s tím krásným poprsím, které leze z toho hlubokého výstřihu. A mě to prostě nikdy nenarostlo. Jo, když jsem kojila, tak jakž tak, ale jinak mám prsa hodně malinkatá. A když jsem se pak do toho nějak nořila a dívala jsem se a přišel čas, abych si to někde vlastně jako poléčila, tak jsem si vzpomněla na jednu velmi nevinnou větu mého staršího bratra, když mi bylo 14, 15, tak mi řekl, ty máš prsa jako lentilky pod kobercem. A to byla věta, kterou já jsem po 20 něco letech vlastně jako uviděla a potřebovala ji zpracovat a propustit, abych mohla přijmout svoje vlastní prsa a byla k ním, měla k ním ten vztah, že teda teď mě dneska už je mám moc ráda a jsou krásná tak, jak jsou. No. Takže co se těla týče, je to takhle.
to je pěkný příběh, no, jak někdy stačí jedna věta, že? A máme potom celý život co zpracovávat. A vypadá to nevinně, jenom tak jako se někdo zmíní a už to běží. No, teda když mluvíte o těch 2 kilech navíc, jak jste si jako porochněla, že je máte, tak to je jako hudba z úplně jiných světů, jako pro nás, co řešíme jako každý deko, který by se přiblížilo. Tak to je pěkný to zase jako navnímat. A když bychom se jako pustili do té představy, jaký je to jako pěkný, tak třeba bychom se tím mohli trochu nakazit. Jako. Jo, tak pravda je, že teď já se blížím velmi brzy, záhy za pár dnů mi bude 44. A teď poslední rok vnímám, že vlastně jako to tělo umí i nabrat víc bříško a zadek a nohy, že někde jako si toho všímám. A já nemám doma váhu teď už pár let, takže možná, že nějaké kilo navíc taky je. A všímám si, že jak kdyby není samozřejmé a tak automatické jako předtím, ještě před 2 lety, že stačí měsíc jo, se pověnovat trošku jako, já nevím, že si dám půst nebo něco a víc se začnu hýbat a třeba se zaměřím právě na tu oblast a že to tělo se vlastně jako dá do cajku. To už tak, nejde to tak rychle, je to pomalejší, ale vlastně jako tím, že s tím tělem pracuju sama za sebe, dlouho se mu věnuju a jo, mám životosprávu, která by se dala nazvat asi jako zdravější, ne úplně prostě mega vzorná, ale je zdravá a hýbu se, hodně jsem se v životě věnovala tanci, pohybu, chodím po horách, chodím po poušti, takže vím, co udělat, akorát teď si všímám toho, abych teda byla fér a přiznala barvu se vším všude, že prostě teď kolem těch 44 si všímám poprvé, že to trvá díl, než vlastně jako dostanu do to tělo do kondice. Tak. Mm-hmm. Jakože jsou ty reakce toho těla pomalejší. To pomalejší, že se zpomaluje. No. Jako, já jsem ještě nebyla v dostatečné hraniční krizi s tím tématem teďkom, abych si to dopodrobna studovala. Tu a tam jsem si načetla nebo viděla, že tady kolem toho věku se zpomaluje a mění se metabolismus ženského těla, mění se hormony, začínají se vlastně jako měnit, takže to s tím něco může souviset nebo mít společného, ale nejsem v tom ještě dostatečně teda kovaná, ani to nemám ještě prožité, takže za pár let si to řeknem. Ráda pozdílím potom, co se dělá. Jak když jsem tuto větu slyšela, jakože po tom přechodu, že už je to jako špatný a že se špatně hubne, tak já jsem prostě říkala, to mě se netýká, to si mě se to nemůže stát. A buch, je to tady. Slyšela jsem to. No, no. Ale mám ten pocit, jakože, že je to i tím, jako jak si něco jako řekneme, jako, že ne, tohle jako není prostě, ale je to tam v takovém tom vzdoru až v boji, tak jako kdybychom to prostě potřebovali zažít, aby jsme si řekli, no dobře, no tak možná na tom něco je. Ale... No, napadlo měrčení odříkaného chleba největší krajíc. Jo, to vždycky. Ano, přitahujeme si věci, které prostě potřebujeme, takže je na tom určitě velký kus pravdy. A zároveň znám spoustu žen kolem 60, které jsou velmi šik, velmi štíhlou linké, ale taky jsou to ženy, které jsou aktivní, které jsou hodně aktivní v pohybu, a ve stravě, no, že tam je vidět, že vlastně jako to chce tu energii, pozornost a péči k tomu tělu a pak to jde, ale stojí prostě nás to víc než těch 20 nebo 30, hold, je to tak. No. Trošku větší úsilí, no. Trošku. Bohdano, dokázala byste ze své terapeutické praxe se podívat, nebo dokázala, to věřím, že dokážete, ale jak byste vnímala, proč nepřijímáme tělo? Co je ten základní princip nepřijetí těla? Byť by bylo třeba krásný, jo? Já mám tady takový nádherný obrázek těl, který my ženy bychom si mohli říct, teda, že to je značka ideál. Oj. No, to je takový to, jak nám furt cpou do hlavy, že jo, 90, 60, 90. Jasně, taky to mám zaryté. No, a zrovna včera jsem vedla takovou diskuzi s jedním člověkem, že ten společenský obraz té ženské krásy, včetně toho tvaru těla, je tak silně ovlivněn takovou masáží, že je téměř nemožné se vlastně
nedostat do tlaku a do pochybností o tom, že jsem krásná. A i pro mladé 11-leté dívky mám pocit, že ten společenský tlak, díky toho obrazu, nebo tomu obrazu, který o té ženské kráse, a týká se to i těla a jeho tvaru, je vlastně většinový v médiích, jo, v módních časopisech a všude možně kolem, tak je to jako strašně těžké si v tom ustát sebe sama s malými prsy, s velkým zadkem, s takovým tělem, s onakým tělem. A za mě vlastně se to všechno dostává do základního bodu sebepřijetí. Že prostě tělo je ta hmotná část a ta hmotná rovina našeho bytí. A když já mentálně nepřijímám sebe sama v nějaké oblasti a neuvědomuju si to, nebo se nechci dívat, tak se to začne vlastně jako projevovat i v tom jako nepřijímání těla. Něco ve svém životě nemám ráda, něco se mi nelíbí, něco někde prostě jako není v souladu. A ten nesoulad se projevuje potom vlastně v tom nesouladném těle. A tam by se dalo, to je podle mě velmi obšírné, protože každá potom i každý neduch tělesný má nějakou příčinu. A ať už vyšší váha, až obezita, a může mít i zdravotní potíže, může být daná i geneticky, ale zároveň tam prostě jako je něco, co se hromadí v tom těle a nejsme třeba schopní nebo připravení, nebo není nám dáno to pouštět. A nebo když máme autoimunní onemocnění, tak vlastně jako to tělo jak kdyby bojkotuje sebe sama, takže dívat se, v čem já bojkotuju sebe sama, v čem vlastně a co já sama ve svém životě ano, bojkotuju a vlastně jako požírám tím sama svoji energii, když autoimunní onemocnění požírá moje vlastně zdravé buňky a dalo by se jít dál a dál. Za mě je to vlastně jako sebepřijetí. Tělo a mysl jsou spojené nádoby, které prostě fungují dost božskými zákony. Dalo by se říct, že ten princip toho nesebepřijetí by mohl pramenit někde z dětství, kdy jsme nebyli přijatí? Určitě. Když se vydá člověk po té lince toho, ať už přesvědčení, které se objeví, nebo se otevře tomu dobře, tak chci se dívat, proč to tělo mám takové, jaké mám, nebo proč k němu mám vztah, jaký mám. Chci se do toho podívat a najít příčiny a vlastně to poléčit. Tak nevím, jestli ze 100%, ale vlastně téměř vždy se dostáváme do minulosti a většinou do dětství, kde dochází. Tak jako jsem mluvila o tom svém bratrovi, to už bylo trošku ve starším věku, ale mnoho těch našich zranění vzniká právě v dětství. I v prenatálním věku a vlastně jako v dětství, kdy, vy jste to krásně řekla, někdy úplně nevinná věta nebo situace, kterou někdo jiný by odebral a prožil vnitřně, jako úplně, že to prostě jenom po něm steče a nic se neděje, tak někdo jiný, nějaké jiné dítě, si to prožije a uloží se mu to jako hluboké přesvědčení, že v něčem není v pořádku a že není přijaté takové, jaké je. A pak se to někde odzrcadlí v nepřijetí nějaké části těla nebo celého těla nebo sebe sama, jo, i sebevědomí, sebehodnotě. Ono to je takové jako hodně, hodně obšírný balík témat, ale určitě v dětství, určitě ve vztahu s tím prvním mužem a první ženou, s mámou a s tátou v našem životě, s tou nejbližší rodinou a pak s těmi autoritami, které vlastně nás ovlivňovaly v dětství. To jsou taková první místa, do kterého se díváme, když pracujeme s těmi příčinami s klienty. No mě hned napadlo totiž, že jak jste mluvila o těch svých prsou, tak já jsem to měla přesně obráceně, to je taky vtipný, jo, že je zase někdo z těch mužských příbuzných, jo,
řekla, už ti rostou, a teď použil to pejorativní slovo. Mm. A pamatuju si, jak jsem celou pubertu nosila menší podprsenky, styděla jsem si je koupit, že jo, to bylo první, vytahaný svetry, skloněnou hlavu, a aby to nebylo vidět, že jo, nejlépe vlasy takhle přes prsa, aby to nebylo vidět. No a pak jsem se hodně dlouho učila se narovnávat a nestydět se, že jo, za ty přednosti, jo, ženský. Takže to je přesně jako pravý opak, ale stačí jedna věta, jedna poznámka a už to běží. A zvláště v těch citlivých letech, jo, když se ty dětský tvary, jako je ta tvářička plná a to dětský bříško, že jo, se najednou ten tuk přesune na prsa a na zadek a na boky a najednou my nevíme, co s tím, že jo, když nejsme vedení k tomu rozpívání. Mě u toho napadá, pro nás, pro ženy, je v tomhle tom opravdu důležitý otec. A pokud nás bude poslouchat nějaký muž nebo žena, která by to ráda ukázala svému partnerovi a máte malé děti, tak nebo děti ve věku, kdy se vyvíjejí dívky, které se vyvíjejí do těch jako ženských už tvarů, tak hodně důležitou roli tam hraje otec v tom, kdy on je ten první muž, který určuje nebo vlastně jako říká té dívce nebo té holčičce, že je krásná a dává jí ten pocit přijetí. Takže je úplně v pořádku a naopak žádoucí, aby ten táta té dcerce vlastně jako říkal, jak ji vnímá, že je krásná a že jí to sluší a že jo, a vlastně mít tam pozornost, že ty věty, které u dospělých v dospělém životě, dospělí versus dospělí, můžou být jako vlastně humor a nějaká ironie, kterou dospělá žena ustojí, tak pro tu mladou dívku nebo malou holčičku, menší holku, může být zraňující. Mít tam pozornost a být vlastně možná i ne přehnaně, ale opatrní v tom co plyne vlastně jako v těch slovech směrem k těm dětem. Takže pro rodiče možná taková nabídka a pro táty, aby opěvovali své dcery, protože pro ně tím pádem udělají úplně nejvíc. O, to je krásně, úplně živě jsem si to představovala. Stejně tak, jako když žena dostane menstruaci, to s tělem, když dívka začne menstruovat, to s tělem taky vlastně souvisí. Tam je role táty obrovská, protože už se začíná rozšiřovat a je to už jako hodně časté, že ženy dělají třeba se svými dcerami rituály, nebo že se mluví vůbec jako o první menstruaci, o menstruaci jako takové. Už to není tak velké tabu. Ale co ještě pořád není běžné, je, že i ten táta by měl hrát roli v tom, že vlastně přivítá tu svoji dceru jakožto ženu. Koupí třeba perlu na krk, nebo nějaký dárek jí dá, nebo i květinu, nebo něco, čím dá najevo, že ji vidí jako ženu, že vidí ten přechod. A to je tak jako hodně důležité. No. To je nádhera, protože já když jsem poprvé četla o těchto rituálech, tak jsem z toho byla úplně nadšená a hned se mi vybavovaly ty přírodní národy, které tyhle rituály dělají úplně běžně, jak tam nejsou žádná tabu, že jo? Nejsou tam prostě žádný sexuální úchylky, protože všechno to dítě prožívá s tím klanem, že jo? S tou skupinou a nic prostě není špatně, jo? Není tam nic zakázaného v podstatě, že to dítě vidí, jak se rodiče milujou nebo zažívá to, vidí, jak maminka je těhotná, vidí, jak rodí, vidí, jak se umírá a pak tam nejsou žádný tyhle problémy, které máme my jako předcivilizovaná společnost, která prostě si zakazuje spoustu věcí a tvrdí, že něco není pěkný, že jo, tělo nahý se nesmí ukazovat. Jo, něco je fuj. Jo. A tam prostě vzniká spoustu jako nepříjemností. Určitě. Pojďme se ještě podívat na opravdu jako velký extrém, a to je nadváha a podváha. Jak byste ji vnímala vy ze svého pohledu? No, je to... Já bych to nechtěla úplně ani zjednodušit do konkrétního výstupu, protože mám pocit, že to není univerzální záležitost a že každý člověk vlastně jako
má nějaký balík věcí, které se složí do toho výstupu, který vlastně jako vidíme v tom obrázku, který tady je. A zároveň, ale když jsme mluvili o tom sebepřijetí, tak je to, velká část je o psychice. Značná část může být tělesná. A ta nadváha i podváha jsou vlastně opačné strany stejné mince. Co mi v životě chybí, nebo co přebývá, kde prostě se mi něco hromadí, co nevidím a nepropouštím, kde sama sebe nesytím a neživím. A není to jenom o tom jídle zdaleka. Ono to jídlo je jak kdyby sekundární potom. A ta hmota je vždycky až jako sekundární záležitost, že tomu předchází myšlenka, vzorec, přesvědčení, něco, co nám neslouží. Ať už nadbytek nebo nedostatek. A nebo že, já nevím, u té nadváhy, a teď to jsou už lovím konkrétní témata, která můžou vytanout s konkrétními lidmi, ale napadá mě, co jsem na sebe vzala, co mi nepatří a já to nesu ve svém životě a je to příliš velká zátěž. Takže mám i těžké to tělo, protože vlastně jako nesu zátěž třeba v rámci rodové linie, nebo nějaká právě jako přesvědčení, která mi nepatří, protože nejsou moje a můžu to jako propustit. A mnoho žen i mužů, kteří v dnešní době se otevírají vědomému způsobu žití a bytí, tak jsou vlastně připraveni na toto léčit a mnohdy zjistí, že to jde opravdu jako z minulosti, nejenom v jejich životě, ale hodně, hodně, hodně dozadu v rámci těch rodových linií. Takže to mě napadá tady u toho obrazu a u té jako podvýživy a podváhy, tak tam, no, čeho se mi v životě nedostává, třeba pozornosti. Ono taky, jo, další téma, to, může to být strašně moc, protože vlastně jako může to být i o tom, že oba ty extrémy znamenají, že ten člověk jako volá o pozornost. Které se mu nedostávalo třeba od rodičů v dětství, nebo ta příčina bude někde jinde, ale může to být i to, jako já vlastně potřebuji pozornost, anebo já potřebuju sama sobě dávat pozornost a vlastně jako začít sama o sebe pečovat a dát sebe na první místo a v nějakým způsobem najít cestu ven. Je to stejně jako nemoci, stejně jako psychospirituální krize, stejně jako nějaká životní krize, která člověka může pozvat k tomu, hele, pojď se transformovat, pojď se podívat, něco v tvém životě volá po změně, tak i nadváha nebo podváha můžou být vlastně jako tady tímhle s tím signálem, které jde skrz tělo. Jo? Někdo to má v rozvodu, někdo to má v úmrtí blízkého člověka a tady ten bod, jak kdyby transformačního naťuknutí, bych řekla, a u někoho to může být právě jako problém s váhou. Ale jak říkám, já to chci zdůraznit, nerada bych to zlehčovala, protože vnímám, že to jako není snadné, že to jako velký problém ve společnosti a že ti lidé, kteří tady tím jdou životem a potýkají se s tím, tak to nemají snadné a jsem ráda, že existují i lékaři a lidé, kteří jako poskytují pomoc tady těmhle s těm lidem. Ono, tam bychom se zase mohli dotknout toho společenského přesvědčení, jak má to tělo vypadat. Jo, že zdravé tělo je jenom štíhlé tělo, ale ono to nemusí být vůbec pravda. Já jsem četla od jednoho odborníka jako nádhernou věc. Teď si nepamatuju, kdo to řekl, to bych jako lhala, ale byl to výživář, to si pamatuju, že byl někdo, kdo pracuje s výživou, že vůbec jako není důležitý, jestli jsem macatá nebo štíhlá, jak to jako mám s těma kilama.
ale jestli jsem zdravá. Takže že je klidně možný, že může být třeba macatý člověk a je daleko zdravější než ten ultraštíhlý člověk, jo, který si drží tu váhu. Tak tam, já jsem byla teď v poslední době teda fakt hodně překvapená, kolik žen, který obdivuju za to, jak celý život mají přiměřenou váhu, nekolísá jim to, tak jsem se nakonec dozvěděla, že všechny prakticky prošly nějakou poruchou příjmu potravy anebo nějakým vážným onemocněním. Jo. Takže mi zase spadly trošku růžový brejle, jakože, jo, že si říká, tyjo, tak jako za každou cenu to taky nemusím mít. Jo, ano, A je to taky otázka i té konstituce, které jsme se tak jako lehce dotkli, že prostě nemůžeme zapadat do těch tabulek, když máme různý konstituce, že jo, toho těla. Jo? No, rozhodně, rozhodně. Když se někdo podívá na svoje předky a na mámu a prostě jako jsou tam lidé s jako velkýma, těžkýma kostma a mají už jenom jako tu samotnou vnitřní kosterní konstrukci prostě těžkou a mohutnou, tak to nemůže být prostě tintítko, že jo. A může dělat, co chce a prostě jako nebude tintítko, takže. Kostru nezmenší prostě. Kostru jako nezmenší a těžké kosti taky neodlehčí, potom osteoporózou časem to taky nikdo nechce, to teď zlehčuju. A to zdraví a být vlastně zdravý ve svém těle, děkuju za to, že jste to zmínila, to je obrovsky důležité. Já znám taky jako pár lidí, kteří mají nadváhu, ale zároveň jsou v mnohem lepší fyzické a zdravotní kondici než člověk, který vypadá na první pohled vlastně fit a v kondici, ale nezvládnou to, co tady tyhle ty lidi, které znám. Jo, mám i kamarádku, která přímo vlastně jako má projekt pro baculky. A pracuje s tím tématem a u ní je to třeba dáno vyloženě zdravotně, jo, jak jsou poruchy prostě jako štítné žlázy a tak dál. Na všem se dá pracovat i psychospirituálně, ale ne všechno se dá nutně hned a rychle napravit a upravit v tom jednom životě tak, aby to člověk prostě jako, dá se udělat to, abych to nepředala dál svým dětem třeba a je to dost na ten život. Sakra, to je velká věc. No, to teda. Jo, že i když zůstanu macatá nebo hubená, tak to nemusím předávat dál, když si to sama nějak zpracuju, tak ono na té mentální rovině už to potom dál nejde, že jo. Že to je dar pro ty další generace vlastně a to je jako obrovský, to je obrovský kus práce a obrovský dar pro ty další generace. Já jsem teda mám ráda, že jste zmínila i ty minulý bytí, protože si sama se o tom přesvědčuju i se svýma klientkama, i sama se sebou, že když jsme se podívali někam do té minulosti, tak jasně jsou tam ty prvky v té rodové linii, ale někdy to opravdu může sahat ještě daleko dál, jo, i do nějakých úplně jiných vzpomínek. A souvisí to i s tím barvením vlasů všechno prostě, jo, že někde můžeme být uvízlí ještě v nějakém minulém bytí. Může se to tam stát. Může být. No. Může to být a já tady v tomhle tom hodně dávám na intuici, že pokud někdo pocítí, že ho volá třeba regresní terapie, nebo že tam někde má tušení, mohlo by to jít někam do minulosti, tak určitě využít zkušeného regresního terapeuta, který prostě tím provede a objeví nebo neobjeví. Ale zase za mě to není jako univerzální návod, jo? Že vždycky je to individuální, no. Jo, ono někdy stačí nějaký jednoduchý uvědomění, jenom když třeba vidíme ty reakce na ty rozhovory teď, jo. Jenom v oblasech, člověk by řekl z vnějšího pohledu lehký téma, ale když to čtu potom, co to s těma lidma udělá, jo, tak si říkám, no to je prostě dokonalý, jo, jak jenom si poslechneme povídání a už to běží. Jo, tak to máme tam spousty jiných oborů, že máme ty aha momenty, jo, že to tam jako může být. Teď tuším, že v rozhovoru, myslím, že Ivo Janeček říkal, že on má takovou plnější postavu a myslím, že to tam právě zmiňoval, že taky máme v sobě jako zakódováno to, že jak přebíráme ty tvary postav po té rodové linii, tak jako kdybychom tam měli zakódováno, že nechceme tu linii zradit. To mě ještě zajímavý, jo? Že tak jako skopírujeme ten model, aby jsme jako patřili do toho klanu. Určitě. A to je neskutečný, co jako to podvědomí všechno dokáže vyrobit. Mnohé zajímavé příběhy, mnohé. Ale tak co bychom dělali, to bychom se nudili, kdyby nám toto podvědomí nedělalo. Jo, ale tady jsme zase u té otázky, jako když bychom život pojali jako hru,
A jenom jsme sledovali, co nám to tady teďko nabízí jako za hračku, tak je to úplně jiný, než když se do toho noříme s tou velkou vášní, smutkem a neštěstím, že je něco jinak, než chceme. Že? A to je potom trošku náročnější. No. Určitě. Já jsem tady připravila obrázek, který si myslím, že je docela výstižný, co se týče držení těla a gravitace. A mně se totiž líbí to propojování, jo, těch víc úhlů pohledu. Takže kdybychom vzali držení těla z pohledu gravitace, tak je jasný, že když se hrbím, tak tam vznikají ty protiváhy. Jo, když budu vystrkovat břicho hodně dopředu, tak naroste velký, abych nepřepadávala, že, nebo zadek. Jenomže mě tam na tomhle zajímá ne to, že když se hrbím, tak vznikají ty deformity, což je logický. Ale proč se někdo hrbí a proč se někdo nehrbí, jo? Proč někdo ty deformity má a někdo je nemá? To mě zajímá. Jo. No, to je hodně zajímavá oblast. Vlastně jako proč se hrbím. Tím, že já pracuji hodně s tématem sebevědomí, tak mnohdy vlastně se dostáváme do místa, kdy, že jo, jako tady tohle schoulené, zúžené, prostě horní torz, nebo ta horní polovina těla a ramena, tak jsou o tom nechci být viděná světem, nejsem vlastně, jo, nevyprsím se prostě. Jsem úplně jinde a zároveň takže se schovávám, dělám se menší, než ve skutečnosti jsem, necítím se bezpečně možná. To jsou takové jako témata, která se objevují nejčastěji. A když se postupně jako pracuje s různými tématy z různých stran, tak velmi často se stává, že když se pak ptám po nějaké imaginaci nebo po sezení klienta, jako jak se cítí, tak hodně často říká, já se můžu nadechnout, já mám jak kdyby větší hrudník a děje se s tím ten pohyb toho jako vypnutí ramen a vypnutí prsou a toho hrudníku a je to takové jako já se můžu i nadechnout do života, najednou jako mám pocit, že můžu všechno, že stojím vlastně rovně, protože když jakkoliv jsem vyosená z té středové linie, která tam je nakreslená uprostřed, tak někde vlastně jako jsem nakřivo v tom životě, když vemu zase tu paralelu, když bych chtěla číst v tom těle, které je obrovsky moudré a které jako nám ukazuje všechno, co potřebujeme vlastně. Takže co v mém životě, kde se dělám právě menší, kde nestojím na obou nohou pevně prostě na zemi oběma nohama, tak na jednu kulhám třeba, jo, nebo v čem se bojím ukázat ve své pravdě nebo v plné síle, že chodím zhrbená a schoulená a vlastně jako taková, jo, propadlá dovnitř. A co může způsobit nebo kudy vede v tom těle cesta k tomu, aby se to vlastně jako začalo narovnávat. Protože jo, ta kompenzační schopnost a kvalita těla je obrovská a to tělo, jak je moudré, no tak kompenzuje, že jo, ty naše i psychické, ta psychická nastavení a přesvědčení tím, že nějak nastaví, já nevím, třeba to hrbení zrovna a k tomu prostě vykompenzuje držení těla něčím jiným někde jinde, aby to prostě jako chodilo to tělo, aby fungovalo, protože prostě ono má jediný cíl, záměr, úkol, aby nám tady sloužilo, aby prostě fungovalo, že jo. A my jsme k tomu mnohdy nevděční a to ještě mě vede k tématu. Já možná malinko odbočím, ale hodně často se mluví o vděčnosti. Buď každý den za něco trošku vděčná, projevuj vděčnost a změní to život. A málo se mluví o tom, že můžeme být vděční a děkovat svému tělu. A to udělá s tělem obrovský, nebo má potenciál udělat fakt jako velký zázraky, protože když si uvědomím, že to tělo není jako já, jo? Když já se k němu chovám, že ho nemám ráda, že prostě jako o něho nepeču, nebo že se mi nelíbí prsa, zadek, postava, něco, tak kdyby mě to někdo říkal, tak prostě se na něho naštvu a třeba ho odříznu ze svého života, nebudu se s ním bavit. Ale to tělo, já mu to podvědomě svýma myšlenkama jako denně třeba říkám, hele, prostě ty se mi nelíbíš. Nejsi hezké tělo vůbec. Ale ono se neurazí.
a prostě neuřízne si nohu a ta noha neodejde. Ono je pořád zůstává kompaktní a pořád nám slouží a funguje. Takže pokud někdo si řekne dobře, tak je to taková jako nabídka průvodcovská. Zkuste vlastně projevovat vděčnost za své tělo, milí posluchači a posluchačky. A vlastně si uvědomit, že ono tady je. Ať se k němu chováme jakkoliv, tak tady pořád je. A jenom mu děkovat za to, že nás nosí, že dýchá, že přemýšlí, že se hýbe a že díky němu můžeme v našem životě tvořit. A já nevím, pro ženy, že odnosilo děti a díky tomu má prostě ty strie a jakým vytahaná prsa nebo cokoliv. A pocítit vděčnost k tomu tělu. A ono mnohdy to má vliv právě i na to držení těla nebo na tvar těla, že najednou, jak kdyby tam není důvod pro tu deformitu, protože tam začne být přítomné to, že já vidím to tělo a vidím vlastně, co mi dává a začne se mi proměňovat skrz to, jak ho vnímám, že ho začnu vlastně jako považovat za hezčí a hezčí a budu mít jako lepší vztah. A tím pádem začnou možná i, je tam potenciál k tomu, že začnou odpadávat anebo se ukazovat přesvědčení a právě jako ta zranění z dětství a jiné věci, se kterýma dostaneme nabídku pracovat a může to mít pak ten tu řetězovou reakci vlastně, která to tělo promění. Krásný, no. Přesně takhle já to vnímám. No a to je dobře, to je dobře. A i mám tu zkušenost, že když se v člověku jako něco narovná, tak to tělo na to okamžitě reaguje. Jo? To je to, co jste říkala po té terapii, že najednou můžu rozevřít ten hrudník, jo? Že se nebojím toho citového zranění, klidně dám to srdce dopředu. Vůbec. No, nádherné věci se dají udělat s tělem. Mně se moc líbí koncept Xany Bhatti, která právě vysvětluje všechny tyhle ty principy a má na to ty manuální techniky, jak to tělo srovnávat i zvenku, ale mám tu zkušenost, že když pracujeme jenom s fyzickým obalem toho těla a s tou fyzickou podstatou, tak je to fakt málo. Ono nám někdy může pomoct, že když začneme správně tělo držet, trošku s ním nějak jako pracovat v té protahovací spíš pozicích, než z těch cvičebních, těžkých a posilovacích, že tam zase jenom posilujeme ta zranění, jo, a ty deformity, tak je možný, že se tím narovná i ten programek. Ale trošku mi přijde snažší nejdřív narovnat programek a pak narovnat tělo. Může být, že to může být těžší, ale vlastně jako teď, když jsem vás poslouchala, tak je to přesně ono, že ono to může fungovat i opačně. Prostě práce s tělem je jak kdyby část té práce. To je stejně jako, já nevím, alternativní medicína a alopatická medicína. Něco řeší příčiny a něco řeší následky. A my můžeme i skrz ty následky v tom těle, když začneme právě protahovat, rozvolňovat to tělo, otevírat hrudník, odblokovávat nějaké bloky, tak pokud vlastně člověk potom fakt šlape poctivě a je v tom poctivý, tak si dřív nebo později všimne, že se něco odblokovává nebo si zavolá o pozornost, že je potřeba uvolnit, rozvolnit, odblokovat v tom životě, anebo se to začne i samovolně dít. Ale je pravda, že já to tak taky vnímám, že ta hmota, ona holt je jako nejpomalejší a trvá jako v čase nejdýl. Takže ten opačný směr skrz hmotu do toho ducha nebo duše, a to trvá taky jako díl, ale je to cesta a je to cesta pro lidi, kteří vlastně jako nemají přístup k té opačné a je to fajn, že to funguje obousměrně, jo? Že není potřeba nutně chodit na terapie a psychoterapie a na odbloky a všechno možné, protože někdo řekne, no nejsem magor, abych to dělal, jako prostě, co mi to tady říkáte, já prostě potřebuju tady housera vyřešit, no tak dobře, tak pojďte řešit housera, pak cvičit a pak vlastně jako tomu tělu dopřávat tu pozornost tomu konkrétnímu místu, které křičí, něco je potřeba v životě změnit. A když budeme jako dostatečně v tom poctiví, tak se někde něco ukáže a objeví časem. No. Jo, ty opakující se věci s tím tělem, myslím, ten houser typický, že jo, být zlomena životem, tomu říkám, taky jsem si tím prošla. A to pak se člověk už stane tak citlivý, že ještě než to nastane, ten zásek, tak už to předem cítí, jakože se tam něco začne napínat, jo, a v tu chvíli pozornost tomu místu a skutečně to funguje, no.
funguje. A může, no, a může no, to být rychlý, i když se to zasekne, ještě jsem jenom chtěla říct, tak třeba za 24 hodin. Něco, co se má léčit třeba 6 týdnů, za 24 hodin může být vyřešené. Dějou se i takové věci. Mně v životě hodně pomohlo a vlastně se k tomu vracím do dneška, už je to nějakých 20 let, narazila jsem a existuje spousta takových knížek, které popisují základní příčiny různých neduhů tělesných a fyzických a různých onemocnění, ať už prostě blokády páteře v různých místech nebo pod problémy s ledvinami nebo bolesti hlavy, cokoliv. A mně hodně pomáhá, když vlastně to nevidím hned, v tom, když se mi děje nějaký zdravotní problém nebo vnímám, že chce nastoupit a nevidím to, takže že se zanořím a vlastně se poradím s nějakou tou knihou a jenom si přečtu ty možnosti a řeknu si, jo, aha, dobře, tak ten odstavec, ten teďkom brnknul na strunu, která nechce se mi tam dívat, ale brnká to, protože mám na to vnitřní reakci, ať už vzdoru, nebo jako to... A je to nápověda, kterým směrem se dívat a tím si můžeme pomoct vlastně jako v té léčbě mnohem, mnohem víc ji urychlit nebo si usnadnit, pomoct si od bolesti, usnadnit si tu cestu ke zdraví a k té kondici, kterou vlastně všichni někde chceme v ní být. Že jo? Já asi nevěřím, že lidé vědomě chtějí být vlastně jako nemocní a mít jako tělo, které není v kondici. No, je pravda, že když jsem taky poprvé slyšela jednu léčitelku, který jsem kdysi dávno chodila, ještě před revolucí, že říkala, že má klientku, kterou už několikrát vytáhla hrobníkovi z lopaty, ale ona prostě chce být nemocná. A já když jsem to slyšela, jsem říkala, co to je za blbost? Ale pak se ukázalo, že i já jsem tenhle program měla, aniž bych to vůbec tušila. To je přesně ten vzdor. No to já bych nikdy. Jo. A pak se ukázalo, že jako dítě jsem šla z nemoci do nemoci, protože jediný, když jsem byla nemocná, jsem mi věnovala pozornost. Že jo. A to, samozřejmě, no, to je přesně ono. To je přesně ono. Když je člověk nemocný, tak je o něho pečováno. Jo. To je jako jasný. No, ale to jako chci být nemocná, to je, jo, když jsem o tom mluvila, tak to není jako vědomý program, že jo? To prostě, přesně, to jsem chtěla říct. Nikdo neříká, já chci být nemocná. To není to, že zase, když je někdo hypochondr, jak se říká, a hledá všechny možné neduhy a nemoci a trpí tady touhle s tou poruchou, no tak a zase je to pravděpodobně zrovna hypochondrie, volání o pozornost, co jiného by to bylo. Je možné tam jako odhalit i něco jiného, ale jako to je první prostě, co bych s tím člověkem řešila, vlastně jako kde se mu nedostávalo a nedostává v dnešní době, v současné době pozornost. Takže to není, jo, jako já fakt věřím tomu, že nechceme vědomě nikdo být nemocný a mít tělo, které nám dobře neslouží a bolí, a protože jako ráchat se jenom v bolesti, jako schválně, kdo by si to dělal a proč. Jo, ale ty nevědomí programy, to jsou mršky teda. Ty dokážou udělat neuvěřitelné věci. Ještě by mě zajímalo, jak vnímáte rozdíl, jak muži vnímají třeba tělo a jak vnímají ženy tělo. Já jsem tady na to našla takový docela pěkný vtípek. Jo. Jak to máme jako jinak v tom vnímání, jo? Protože mám prostě pocit, že muži to zdaleka tak neřeší jako ženy. I když taky někdy, jo. Ale že vidíme v tom zrcadle ty zkreslený obrazy, jo. Aha. Já vidím vlastně jako na obou stranách to tež, jenom prostě jinak. Já nevím, jak to mají muži, já jsem ženská. Já bych zajímavé, že s nima víc nepracujete, jako jo. No někde, asi nemám ve své praxi takhle jako vyloženě muže, kde bychom narazili na téma těla, tak jako, že bych dokázala říct, dobře, muži to mají aspoň z mé zkušenosti takhle. Ale je pravda, že mě to vrátí k tématu, kterého jsme se už dotkli. Je pravda, že někde jako to působí tak, že ti chlapi to jako míň řeší. Jak vypadají. A to není vůbec, to nemyslím pejorativně. Ale můj dojem je, že to je dáno, teď se vracím k tomu tématu, tím obrazem společenským,
co všechno za nároky jsou kladené na ženu a jaké nároky jsou kladené na muže, aby vlastně to bylo OK. Protože jako většina časopisů a reklam je, jo, ti chlapi tam jsou tak jako normální, oni se nelíčí, jo, nejsou tam tady tyhle ty přidané prvky, které řeší se na té straně žen. Takže na ně není vytvářen na muže tak obrovský tlak zvenčí, že musí nějak vypadat. Že já bych hledala jako příčiny tam a pak samozřejmě je druhá věc z hlediska mužsko-ženské polarity, kdy ženy jsou víc emoční, víc emocionální, víc pocitové, muži jsou víc logičtí, víc racionální, no to jsou některé hezké pohledy, ten vpravo je hezký. A že vlastně jako ten chlap se na to dívá jako racionálně a logicky a vlastně jako žena, když propadne do emocionality, tak má jako snadnější přístup k nějakým propadům, pochybnostem a vlastně jako rozpadům. Ale děje se to i mužům, ne, že ne? Ne, že ne. No, proto jsem sem dala ten obrázek, že i muži řeší stejné věci. No, řeší. Ale některý ten... Jako já zase jako žena prostě, a já se za to nestydím, no tak taky se ráda podívám prostě na fakt jako dobře nějak jako vypadajícího chlapa. A stejně jako muži taky se podívají rádi. Ale zase, to je můj vkus. Já znám spoustu mužů, kteří mají rádi baculky. Znám spoustu mužů, kteří mají úplně milujou jako ženy s malými prsy, jako jsem já třeba. Znám spoustu mužů, kteří milujou velké zadky. Jo? A vlastně určitě je spousta žen, které raději prostě vidí mohutného chlapa, protože prostě se o něho můžou opřít a mají tam pocit bezpečí a jistoty. A nějaké jiné ženy zase prostě jako milujou, já nevím, ten six-pack na tom břiše. Protože prostě jako tam z toho třeba čtou cíle, vědomost a já nevím, co všecko, jo, každá si tam přečteme a každý chlap si tam přečte v té ženě něco jiného a ano, jako jsme všichni ze stejného těsta vlastně ve finále, jenom jinak formování, někde někomu něco přebývá, někomu někde jako v jiné části ubyde, ale je to tak, no, ale bylo by zajímavé podle mě se na to zeptat chlapa. No, já jsem se právě, už jsem měla dva muže ve vysílání, tak jsem se na to ptala a jsou tam zajímavý ty úhly pohledu, jo, na to. Jo? A právě je zajímavý sledovat i to, když někdo opravdu má tu figuru takovou jako medvědí a někdo prostě celoživotně štíhlou, jak to každý vidí prostě z jiného úhla. Jo? Ale mně se u těch mužů moc líbí, že oni, když jako schodí ty slupky těch zranění, a spadne z nich tam ta přebytečná tuková vrstva, tak i bez velkého cvičení oni jsou prostě vyrýsovaný, jo? To je jejich přirozenost. Že jo? Když to u těch žen jako je to trošku jiný, jo? Tam by měly ty, nebo já to tak teda vnímám, že ideálně to tělo, když zůstane oblí, než když je úplně jako vymakaný. Jo? To jsme taky s někým rozebírali, že když má žena na bříšku ty pekáče, takže to pro ní není vůbec jako přirozený a může tam být třeba i velký problém potom s otěhotněním. Určitě. Tak ženské bříško zdravé, ženský podbříšek je trochu vypouklý ven, že tam vlastně jako centrum naší síly a ženskosti a vlastně jako mnohdy se ženy diví, a to mám taky takovou zkušenost a může to pro někoho být možná úlevné, že když začne na sobě žena pracovat a na své ženskosti a začne se otevírat svému ženství a třeba jako věnovat těm tématům kolem ženství a co s tím má, začne to léčit, takže najednou se jí jako začne zvětšovat bříško a podbříšek a začne být tak jako vypouklejší. A říká, no jsem nechtěla přibírat a to není přibrání, to jenom se rozvolňuje vlastně jako to centrum ženskosti, které povolí a jak kdyby mělo najednou dovoleno být vidět a i ta žena vlastně jako, jo, já se teď hladím prostě v podbříšku, protože to je to centrum a je to častý jev a na té cestě k ženství, že se to začne takhle jako hezky ukazovat i v tom podbříšku a bříšku. A není to o tom přibírání na váze, ale o uvolnění a rozvolnění a v té zdravé míře podvědomě muž, který vidí ženu, která má takové jako bříško, tak podvědomě jí vnímá jako plodnou, jako přitažlivou, jako sexy, jako zdravou. Jo, je tam spousta jiných prvků, ale jenom vypichuju teď jeden z nich.
No, protože třeba tady u té rusovlásky, tady zase ta moje tématika těch vlasů, že jo. Ano. Rudý vlasy zrovna jako nejsou znakem štěstí v životě. Tady to bylo přirozenější a tady to tělo už je vypracované. Je to jako na pohled, to může vypadat zajímavě, ale už je to trošku jako moc jako zpevněný pro tu ženu. Jo? Není tam ta měkost, ta jemnost. Mě právě jako napadalo slovo tvrdost, jako v čem jsem tvrdá ve svém životě, v čem jsem na sebe tvrdá, že potřebuju mít takhle jako pevné a tvrdé to tělo. Protože to tělo může být krásně jako konzistentně zpevněné, ale nemusí být tvrdé, že vlastně jo, já když se dívám na kulturistky a teď to neodsuzuju, ale vlastně mně to vůbec nikde v ničem nekoreluje s ženskostí a ženstvím. Prostě to máte za mě. Já souhlasím s tím, že to je taková jako mužská záležitost. No. Může tam být takový ta touha vyrovnat se mužům, že jo? Může být, určitě. A zase je fér říct, že ta dnešní společnost v tomhle tom není vůbec jako snadná, jo? Že prostě ten tlak na to se těm chlapům vyrovnat a to zase odbočujeme úplně někam, bychom odbočili jinam a bylo by to na další hodinu a půl. Protože to, ten tlak a tah k tomu se chlapům vyrovnat prostě jako tady je přítomný a není to snadné. A to změna tady toho paradigmatu a vlastně návrat k tomu paradigmatu, které bylo dřív, než byl feminismus a všechno ostatní, tak potrvá nějakou dobu a mě obrovsky těší a hřeje, že se to děje, že vnímám, že se to jako děje, že to paradigma se proměňuje a že je stále víc a víc mužů i žen, kteří ho rozpouštějí a vlastně se staví do těch zdravých pozic v těch rolích muže a ženy a ženy se můžou v tom víc uvolnit a muži v tom můžou být prostě jako ty sloupy pevné, které stojí a žena kolem nich může prostě jako vlát a tančit a být prostě emotivní a být měkká a být prostě jako plodná, být ženská, být tím mechem pro ten nový život, vytvářet to prostředí a vlastně jako tvořit. A nejen dítě, může to být prostě projekt, může to být domov, může to být cokoliv. No, takže to mě těší, že se to děje. Mě taky, já to teda taky sleduju s velkou radostí. A je pravda, že když se mi potom svěří třeba klientka s nějakým těžším příběhem v tom partnerství, tak to vždycky mnou projede. Musím si dávat velký pozor, aby by to nelezlo do buněk, protože na mě padá ten pocit toho zmaru a neštěstí. Ale jakmile už je tam tohle, jakmile si my ženy i muži vytvoříme zdravou hranici, kde už jako víme, jako kde končím já a kde začíná ten druhý, tak pak je to řešitelný, jo? Pak už to má nějaký smysl. Ale pokud tam tohle nevnímáme a jenom hledáme ty chyby na těch druhých, což je běžná lidská vlastnost, jo? To si přitajme, ale když si tohle uvědomíme, že tudy cesta nevede, jdeme se podívat do sebe, Já si dovolím říct, tudy cesta taky vede. Ale je potřeba... Ale je potřeba zatím, tohle to mi vadí u druhých, tohle to jsou jejich chyby, to mě na nich štve, to mě na nich prostě jako zvedá ze židle. Tak je potřeba říct B, a to jdeme do stínu, a do stínu je terapie, kdy všechno, co mě irituje na druhých lidech, je můj stín, něco, co já u sebe nevidím, něco, co potřebuju vlastně se dívat u sebe, proč mě to irituje, proč mě to štve, proč mě to zvedá ze židle, proč mám tak silnou vnitřní reakci, já nevím, ať už na obezitu, nebo na anorexii, nebo prostě na to, nebo na ono, nebo na jiného člověka, proč se chová tak, nebo onak, protože je to i moje, v něčem. Takže i tudy vede cesta, i tudy, říkám, ale je to jenom A. Jasně, když člověk jako uvízne v té oběti, že za všechno můžou ostatní a dívám se jenom ven, tak je to, tak to není cesta. Ale je tam obrovský kus nebo velká část naší síly a našich darů a kvalit, když zatím A, tohle s tomi u jiných lidí vadí, jsou takový nebo onací, řeknu to B, že se začnu dívat do sebe, co mi to teda říká o mně samotné. A řeknu i C,
jak s tím naložím. A to je zase jako další, ne? To je další kapitola. Takhle já jsem to právě myslela, jo? Že když bychom zůstali v té roli oběti a jenom bychom to házeli na druhý, tak tudy mám pocit, že se stát už dneska fakt nevede. Určitě. Tam se to tříští o skály. Ale jakmile se podívám, to mě zachránila jedna památná věta, že vadí-li nám něco na našem partnerovi, najdeme to v sobě, změňme to a je možné, že se změní i on. A pokud se nezmění, tak odejde z našeho života. Ano. A to se mi nesmírně líbilo. A musím teda říct, že se mi v životě obrovsky ulevilo, když jsem tohle četla, že jsem potřeba tohle razítko, jako jo, že i takhle je to v pořádku. Je obrovská moudrost. Ale v partnerství nesnadná k žití. Chce to spoustu odvahy. Jo, jako je to tak. Je to tak. Ale je to obrovský dar, když to pak ten pár zvládne takhle vlastně jako žít, tak je to nádherný partnerství, no. Nám se tady úplně větví témata, Světlano. No, protože ono všechno se vším souvisí a já to teď rozstřelím ještě tady k závěru, jo. Tak pojďte. Protože pořád se motáme, že jo, kolem těch dětských zranění. A ono i v tom partnerství vlastně o nic jiného nejde, že jo? Že my si v podstatě začneme ukazovat naše vnitřní zranění a přesně se můžeme dostat do těch velkých hloubek a k tomu pochopení, že vlastně ten druhý za to nemůže, že mě štournul do toho mýho bolavého místa, ale když já už to vidím, že tam to bolavé místo mám, tak můžu klidně přijít a laskavě mu říct, ale fakt laskavě, to myslím jako ne v uvozovkách, jo? Ale fakt mu říct, hele, tohle je moje hodně bolavé místo, to fakt nemám zpracovaný, chce se mi z toho brečet, jako, to mi prosím tě nedělej. Jo? To si myslím, že by mohlo být v pohodě. Jo? Já jsem to teda vyzkoušela a funguje mi to, ale není to tak, že se na to budu firm vymlouvat, jo? Něco s tím dělám. Ale jsou prostě stavy, kdy to neunesu. Známe svoji cykličnost, že? Ne, to je jasný. To je jasný. Tam je hodně důležité to místo, které zmiňujete. Vlastně najít cestu, jak to komunikovat. Hele, tohle mě zraňuje. Tohle mě zraňuje. A to je obrovský prostor pro to ta zranění i léčit. A vlastně partneři, když to je možná i pro vztahy, pro někoho možná nové, a pro mě to bylo jako obrovsky objevné, když jsem poprvé vlastně pochopila a doslechla se, že když se potkají dva lidé, tak každý si nese svůj balík zranění a jsou v nich ty zraněné děti. A na začátku partnerského vztahu ty zraněné děti podepíšou takovou jako mírovou dohodu, že si budou hrát na to, že jsou OK a cajk, aby spolu vlastně jako ti dva mohli začít něco mít. Protože kdyby hned na začátku vybalili každé to dítě to své zranění, tak prostě jako ti dva spolu nikdy nic nebudou mít. Takže mají mírovou dohodu do doby, než to začne být dostatečně bezpečné na to, aby začali právě ta zranění vyndávat a aby se začala objevovat. A tam je důležité vlastně začít to komunikovat. Jo? A pak začínají prostě různé boje, různé války, různé slzy, různé pocity, různé emoce, mnohdy krize. Ale s vědomím toho, že hele, tohle jsme si každý do toho vztahu od začátku přinesli a děkuju ti za to, že skrze tebe já můžu vidět a léčit svoje vlastní zranění, že ten člověk s tím nemá pranic společného, kromě toho, že nám přišel do života, aby nám vlastně jako když budeme chtít, ukázal ta naše zranění, protože ten nejbližší člověk, nám nejbližší, prostě jako má největší šanci nám to někde zpřístupnit a otevřít a ukázat. Tak jo, děkuji ti za to, proto tady seš a přesně jak jste říkala, no, jako když já si to poléčím anebo někde zpracuju, tak se může ten druhý, ale nemusí změnit i v tom, jestli to bude dál dělat nebo nebude. Jestli já nechci, aby mi to dělal, ale když já si to poléčím, tak třeba zjistím, že on se nezmění, ale že já už třeba nechci být nikdy ve vztahu s člověkem, který mě tímhle s tím způsobem zraňuje a ukončím to já. Může to být jako všelijaké. Takže jo, no partnerství. A zraněné děti s mírovou dohodou. To pro mě bylo jako velké, tak jako jo, aha. To je jako velký. To je krásný. No.
kdyby si člověk jenom představil, že by vstupoval takhle vědomě do partnerství, jo, že by věděl o svých vnitřních zraněních, tak to by byla jiná káva, no, ale holt to máme nastavený jako lidi trošku jinak, ale je to zase dobře, protože to bychom se skoro ani nemnožili, že jo, potom. No, tak jsem to chtěla říct, aby jsme se vlastně jako nepoznali, protože mám tady ta zranění, s tím ne, s tím ne, s tím ne, s tím tu už vůbec ne, chemie by možná neměla šanci. Takže prostě je to zařízené moudře, ta moudrost naše jako je velká a je to tak, jak to je, no. No prostě život je jedna velká hra. A zábava. Je zábava a když se ji naučíme zábavně hrát tu hru, z těch bojůvek, tak by to mohlo být hodně veselý a hodně přínosný. Někdo toho se probudíme až někdy v druhé půlce života, to tak jako běžně bývá. Že? To se mi líbila ta Duškova hláška, že půlku života přebíráme ty blbý programy a druhou půlku života chodíme na terapii, aby jsme se toho zbavili. Ano. Tak nějak to pravděpodobně je. Tak to mi přijde vtipný a zároveň teda zábavný. Tak Bohdana, máte pocit, že jsme probrali všechno, co bylo potřeba k tělu? No je. Určitě. Všechno, co šlo. A co tak pěkně navazovalo. Tak já moc děkuju za sdílení a budu se třeba těšit. Třeba zase vymyslím nějaký další seriál. Já moc děkuji za pozvání a zase milé povídání a sdílení a jestli bude nějaké další téma, tak se budu těšit a ráda pozvánku přijmu. Děkuji. Mějte se krásně. Taky se mějte krásně.